Já vás zdravím, milí posluchači. Je pátek 27.10.2023 a my začneme takovým shrnutím událostí poslední doby. Nejdříve se tady podíváme na události z domova, k vedlejším sousedům a vůbec ze světa, z Itálie a tak dále. Budou to témata, která se momentálně všude řeší, takže já vám přeji pěkný poslech. Nejdříve se podíváme na události z domova, k sousedům a probereme témata, které se momentálně probírají ve všech možných médiích a která tedy touto dobou rezonují. Nebudou samozřejmě chybět poslední čísla a informace, co se týče nelegálních migrantů v Itálii. Takže nejdříve vám pustím několik převzatých pořadů z YouTube Tomia Okamury, předsedy SPD, na téma Fialová vláda již ztratila důvěru občanů a samozřejmě ještě na další témata, ale tímto začínáme. Ještě dodám, že to nahrál Tomio Okamura na svůj YouTube kanál 26.10.2023, tedy včera. Fialová vláda škodí této zemi a dávno již ztratila důvěru občanů. Prosazujeme předčasné volby a novou vládu, na ní jsme připraveni se podílet. V minulém týdnu proběhla ve sněmovně mimořádná schůze, na které se projednával návrh na vyslovení nedůvěry vládě premiéra Petra Fialy z ODS. Poslanci hnutí SPD po celou dobu jednacích dnů podrobili Fialovu vládu tvrdé kritice, kdy podrobně rozebrali její největší selhání, nekompetentnost a katastrofální výsledky její neúspěšné politiky i mnoha zásadní porušení předvolebních slibů všech stran vládní pětikoalice. Koaliční poslanci nakonec při hlasování zabránili vyslovení nedůvěry vládě, čímž zároveň přebírají plnou zodpovědnost za veškeré její kroky, které zásadně poškozují Českou republiku, její občany a její budoucnost. Navíc současná vláda již dávno ztratila důvěru občanů. Podle výsledků aktuálního průzkumu Centra pro výzkum veřejného mínění Akademie věd CVVM současné vládě plně důvěřují pouhá 3% občanů, zatímco 3/4 občanů jí nedůvěřují. Již nepřetržitě 2 roky, tedy po celou dobu vládnutí Fialovy pětikoalice, máme jednu z nejvyšších inflací v Evropě. Stejně dlouho klesají reálné mzdy, tržby maloobchodě a příjmy českých občanů. Propadá se náš ekonomický výkon, tedy hrubý domácí produkt, který dosud nedosáhl ani úrovně, kterou měl před covidem v roce 2019. Fialová vláda rekordně zvyšuje zadlužení státu i zdanění občanů a firem. Z těchto důvodů hnutí SPD preferuje co nejrychlejší odchod Fialovy vlády a její nahrazení novou vládou po předčasných volbách. Jsme politicky i odborně připraveni stát se součástí této vlády a pracovat ve prospěch naší země. Český občan musí být na prvním místě. A zde Tomio Okamura mluví o tom, jak chce Pekarová Adamová cenzurovat opozici. Je to záznam z jednání poslanecké sněmovny a tento převzatý pořad z YouTube publikoval dnes 27.10.2023. Vážené dámy a pánové, já chci navrhnout mimořádný bod jako číslo 1 dnešní schůze sněmovny s názvem Předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová chce cenzurovat opozici. Poslechl jsem si její rozhovor pro Seznam zprávy a hovořila o tom, že má připravený jaderný kufřík, cituji, jaderný kufřík na opozici, neboli je to usnesení, které má v šuplíku, které má připravené tak, aby umlčela opozici. To znamená, stiskne tlačítko, přeneseně řečeno na jaderném kufříku, hovoří o jaderném kufříku a vymaže opozici z povrchu. To znamená, já bych se jí chtěl zeptat, co to je za usnesení. Prý ho má v šuplíku a na dotaz moderátorky tam říká, ať se jí neptá víc, moderátorka Bastlová to je, pořád ptám se já, Seznam zprávy, ať více nevyzvídá moderátorka, aby se opozice nemohla připravit.
Nebude to novela jednacího řádu sněmovny, říkala, má připraveno usnesením, kterým chce šmahem umlčet opozici, aby tady mohla vůbec vystupovat a mohla tady být demokracie. Říká to politička, která je nejméně populárním politikem v České republice s důvěrou 11% občanů. Oproti tomu opozice podle všech posledních průzkumů zastupuje tady v parlamentu většinu občanů České republiky. Já bych chtěl požádat paní Pekarovou Adamovou a vládní koalici, abyste to vysvětlili. Jaký jaderný kufřík máte připraven? V tom pořadu to padlo opakovaně. Má připraven na opozici jaderný kufřík, aby nás smázla z povrchu s tiskem tlačítka. Je to forma usnesení, které má v šuplíku. A ještě říká, neřeknu víc, aby se opozice na to nemohla připravit. Toto je přístup k demokracii Fialovy vládní pětikoalice. Jaderný kufřík na opozici. Takže já bych chtěl skutečně navrhnout mimořádný bod s názvem předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová chce cenzurovat opozici. Nebudu to nazývat, že má na nás připravený jaderný kufřík. A chceme to vysvětlit od této zoufalé vlády, jaké nedemokratické metody chystá na opozici, aby umlčeli zástupce milionů voličů tady ve sněmovně. Ještě dodám, že v tom rozhovoru padla ještě další perla, že prý za nedostatek léků může opozice. Já jsem to samozřejmě dal okamžitě v noci na Facebook, už tam tisíc lidí diskutuje, v diskuzi tisíc lidí, jenom už, že jsem to dal někdy o půlnoci a každý se, myslím, na ty reakce můžete podívat. Takže samozřejmě teď nevíme, jestli se paní předsedkyně Pekarová Adamová úplně už pomátla, anebo co se jí to stalo. Za nedostatek léků může opozice. Vy jste 2 roky u vlády, kolegové z vládní pětikoalice. Takže to už je opravdu zoufalost na zoufalost. Takže toto bych chtěl navrhnout jménem SPD jako první bod, což je to tady na nás chystá paní Pekarová za jaderný kufřík. A nyní pustím převzatý pořad, kde Tomio Okamura, předseda SPD, publikoval 26.10.2023 stále na svém YouTubeovém profilu zprávu o tom, jak provládní reportéři ČT zalhali v reportáži o opozici a fakta ohledně prudkého nárůstu kriminality Ukrajinců v České republice. Včerejší reportéři ČT? Jako tady zalhali v reportáži, mimochodem tam osolili i předsedu druhé opoziční strany, ale oni tam říkali, že prý kriminalita Ukrajinců nestoupá. Není to pravda. Jo. Já tady poprosím kolegu Radka Rozhovala, jestli mi přinese ty papíry, co mám na stole. Já jsem si je tam odložil. Takže krátce řečeno, reportéři ČT Česká televize lžou. Ptali se, že prý kriminalita Ukrajinců v České republice nestoupá. Tady mám odpověď písemnou ministra vnitra Rakušana na moji interpelaci, už jsem to tady říkal. To znamená počet protiprávních skutků ukrajinských občanů. 2020 1535 skutků, 2021 1705. 2021, 2022, 1568, nárůst 30% cirka. Takže tady reportéři ČT, redaktorka Černá se jmenuje. Jako, tady dělá provládní redaktorka Černá se jmenuje, teď nevím, jak se jmenuje křestním jménem. Jo? A určitě ji tady vidíte občas, reportéři ČT. Tak protože opozici stoupají preference, a předsedům opozičních stran stoupají preference a důvěra. A naopak Fialova vládní pětikoalice klesla na minimum. Plně už věří Fialové vládní pětikoalici pouze 3% voličů. A předsedové koaličních stran mají důvěru 11 až 17%. Paní Pekarová 11% jí věří. Tak premiérovi tuším 17%. Tak udělali provládní úderka pořad reportéři ČT, Česká televize, placená
Dokonce dneska cca z poloviny placená voliči opozice z koncesionářských poplatků. Když budu mít za sebe, tak každý desátý koncesionář je přeneseně řečeno volič SPD. A tahle ta provládní úderka v Reportéře ČT lže v přímém přenosu včera. Tady mám písemný čísla ministra vnitra Rakušan. Stoupá kriminalita Ukrajinců v České republice. Oni tvrdili, že to není pravda. Z čeho vychází? Mám to černý na bílým. Takže to není žádná dezinformace. Česká televize přestane manipulovat a dezinformovat. Už devátý rok jsem nebyl pozván do Otázek Václava Moravce, protože cenzurují moje názory. Cenzurují opoziční názory, manipulují s veřejností, dezinformují, aby právě nebyl slyšet hlas jednoho ze dvou opozičních předsedů. Takže tahle ta dezinformační zmanipulovaná Česká televize za peníze koncesionářů, voličů SPD a voličů opozice, tak ještě udělala na podporu vlády reportáž. Redaktorka Černá se jmenuje. A pak tady běhal nějaký redaktor Hanzlík. A tahle ta redaktorka Černá, proč o tom mluvím, že si to musím samozřejmě vychutnat, protože se jim směju. Směju se jí a směju se tomu pořadu. Je to směšný úplně, už ty jejich útoky. Tak ještě odpoledne včera v ČT24, náhodou jsem bliknul televizi, byl jsem tady ve sněmě v kanceláři, chystal jsem se na dnešek. Tak tam ještě v rozhovoru s tím redaktorem Takáčem, tak dělali anonci na ty reportéry ČT a zálhali tam. Ta redaktorka Černá říkala, uvidíte, jak Babiš s Okamurou utíkají před kamerou. Ale já jsem neutíkal před nikým a bylo to i v tom pořadu. Takže oni ještě tam lžou dokonce, aby ještě poštvali diváky lživou informací. Já jsem mi naopak řekl, a je to v tom pořadu, já vás rád vidím. Jo, a pak to tam vystřihli, protože ještě jsem jim říkal, jestli už si vyřešili to mňoukání v té redakci. Takže to jsem mu ptal, to jsem tam pak taky říkal, nevím, jestli to natočili nebo ne. A hlavně jsem říkal, hlavně jim říkám, že s provládním, podle mého názoru nedůvěryhodným pořadem, já se ani bavit nebudu. A výsledkem byl zase těch nesmysly. To znamená, je to opravdu úsměvné, že hlavní dezinformační a manipulační médium v České republice, kam já jsem nebyl pozván už devátý rok do hlavního diskuzního pořadu Otázky Václava Moravce, manipulace neskutečná, manipulace za veřejné peníze, abych nebyl slyšet, tak oni dělají pořád ještě prej o nějaký dezinformací a manipulacích. A pak jsem se ještě zasmál, protože oni se tam ve finále, já jsem viděl ten přepis, protože já se nepořád logicky nedívám, dívali se na to moji poradci, protože asi nebudou dezinformační manipulativní pořadem, já se na to nedívám. Požádám kolegy, aby se podívali, jo, já jsem si udělal příjemnější večer, takže chci jenom, že ty lži nemá smysl se spokojně sledovat, jen se to zase potvrdilo. Tak ještě se tam pořadu navezli ve finále do vlády. Že prý vaše vláda nebojuje dostatečně proti dezinformacím a vyzývají vás, abyste bolovali proti dezinformacím. Ale teď hlavní dezinformátor je premiér Fiala, který říkal, že nebudete zvyšovat daně. Celá vládní pětikoalice to říkala. Takže manipulátoři a dezinformátoři z České televize vyzývají hlavní manipulátory a dezinformátory, vyzývají k tomu, aby bojovali proti dezinformacím. No, je to opravdu blamáž, to, co jsem viděl, to je opravdu k zasmání a já nevím, co zase v té české televizi Reportérek ČT vyplodí dál, protože si myslím, že to bude další zase útoky a dehonestace a zneužívání koncesionářských poplatků. Samozřejmě musím říct, že ne všichni redaktoři České televize jsou neseriózní. To zase musím říct. Tady spolupracujeme s redaktory zpravodajství, kteří natáčejí ty reportáže do hlavních zpráv a musím říct, že se snaží dělat svoji práci korektně. Prostě naberou vyjádření, jsou nějaká reportáže z toho a myslím, že rozhodně nemůžeme všechny házet do jednoho pytle. To bych chtěl zdůraznit. A musím říci, že když se bavím právě s některými lidmi z České televize, tak oni sami mi říkají mezi čtyřmi očima, s reportérama ČT, s těma redaktorama, nechceme mít nic společného, říkají. Nic společného nechceme mít ze 168 hodin. Nic společného nechceme mít s Newsroomem. To jsou jiní, říkají. S těma nechceme mít nic společného, říkají. Takže takhle to tam. Ono je to velice důležité, toto, co posloucháte, protože to jsou témata a jednání,
která mají obrovský vliv vůbec na všechno, co se děje. A já bych tímto chtěla ještě pustit další záznam převzatého pořadu z YouTube, také z jednání poslanecké sněmovny, a to z 24.10.2023, kde se začalo mluvit o různých návrzích tohoto typu, co se týče tedy vlny nelegální migrace z islámských a afrických zemí a věcech dalších. Myslím si, že je to docela důležitý, protože tam je to právě řečeno více obšírněji, je tam na to větší čas, je to malinko delší, kde právě Tomio Okamura vysvětluje tyto návrhy a informuje o různých jednáních. Tedy v rámci toho shrnutí, řekněme, tohoto týdne neboli minulých dní. Vážené dámy a pánové, já bych chtěl jako první bod dnešní schůze, mimořádný bod, navrhnout bod s názvem Situace ohledně migrace v České republice. Hrozí totiž, že se nelegální imigranti budou hromadit na našem území. Hnutí SPD požaduje okamžité zavedení stálých kontrol na našich státních hranicích a vypovězení všech nelegálních migrantů. Vlna nelegální imigrace do Evropy z islámských a afrických zemí pokračuje stále vyšším tempem. Zvyšují se rizika jejich dopadů na občany České republiky. Všechny sousední státy totiž již zavedly kontroly na svých státních hranicích. Naposledy Německo, které se v minulých dnech rozhodlo obnovit stále kontroly na hranicích s Českou republikou a Polskem. Ministr vnitra Vít Rakušan z hnutí STAN však trvalé kontroly na našich státních hranicích dosud nezavedl. Probíhají pouze namátkové kontroly na hranici se Slovenskem, a to ještě s časovým omezením do 2. listopadu. Reálně tak hrozí. Kolegyně a kolegové, přece jenom vás požádám, a to jak v pravé, tak v levé části sálu, o stišení. Prosím, pokračujte. Reálně tak hrozí, že nelegální imigranti, kteří cestují přes naše území do Německa, se budou shromažďovat v České republice se všemi negativními důsledky pro naši zemi a její občany. Jde o další totální selhání ministra vnitra i celé Fialovy vlády, která hazarduje s bezpečností českých občanů. V řešení nelegální imigrace totálně selhává celá Evropská unie a její orgány již od roku 2015. Ve skutečnosti připravuje usnadnění imigrace prostřednictvím tzv. Bezpečných cest pro imigranty. Ani Německo už masovou imigraci nezvládá. V Bavorsku proti ní protestují starostové i občané. Hnutí SPD požaduje okamžité zavedení stálých kontrol na našich státních hranicích a vypovězení všech nelegálních imigrantů nebo imigrantů, kteří u nás páchají trestné činy. Zároveň požadujeme, aby vláda Petra Fialy z ODS přehodnotila své souhlasné stanovisko k novému migračnímu paktu EU a odmítla připojení České republiky k tomuto paktu, který se bude v následujících týdnech definitivně schvalovat a přináší riziko dalšího přerozdělování nelegálních imigrantů po členských státech EU. A u tohoto se musím chvíli zastavit, protože Fialova vládní pětikoalice souhlasila letos s tím novým migračním paktem EU. To znamená, Fialova vládní pětikoalice přímo kývala na přerozdělování afrických a islámských migrantů do České republiky, dokonce je tam kvota, jsou tam kvóty, anebo budeme muset platit za každého toho odmítnutého migranta 20 000 euro, 500 000 korun za odmítnutého migranta. Neboli to můžou být miliardy korun. A my znovu vyzýváme vládu Petra Fialy, aby se stejně jako Polsko a Maďarsko, aby hlasovali proti migračnímu paktu EU, protože to jde do závěrečného schvalování. Fialová vláda to už dvakrát podpořila. A já tady opakovaně vyzývám
premiéra Petra Fialu a Fialu vládní pětikoalici a ministra vnitra Víta Rakušana z hnutí STAN, aby odmítl migrační pakt EU, aby skončili s tou vlastizrádnou politikou vůči České republice. Je to samozřejmě zrada na Českou republiku, je to podraz na všechny občany České republiky, že vaše vláda, Fialova vládní pětikoalice ODS, TOP 09, STAN, KDU, ČSL a Pirátů, chce přijímat africké a islámské migranty do České republiky, nebo budeme muset platit z daní českých občanů výpalné. A my s tím prostě nesouhlasíme a jsou tady také velká bezpečnostní rizika. Takže já bych chtěl, aby Fialova vládní pětikoalice přestala dělat tuhletu vlastizrádnou politiku, přestala jednat proti občanům České republiky, protože tady drtivá většina občanů žádné africké a islámské migranty nechce. A tady bych ještě připomenul, že já jsem jako jediný politik už od roku 2013, 2012 jsem říkal a po celé republice jsme dali billboardy ne migraci, ne islámu. Dále to byl billboard ne islámu, ne teroristům. Za to jsem si od zaprodaných, hloupých vládních politiků a s nimi spřažených novinářů a dalších aktivistů vystoupil různé dehonestační přezdívky. No a ukázalo se, že mám samozřejmě pravdu. Neustoupil jsem, neustoupím, pevně stojíme za našimi názory v SPD, nebudeme ohýbat páteř a dál opakuji. Prosazuji zákaz propagace islámu v České republice, ten zákon tady ostatně leží z pera SPD, prosazujeme zákaz a odmítnutí, nulovou toleranci jakékoliv nelegální migrace a říkáme jasně, ne této migraci, ne teroristům, ne islámu v České republice. Ale Fialova vládní pětikoalice to toleruje a já jsem rád, že už se někteří další politici ke mně přidávají, ovšem nikoliv z vládní pětikoalice a že už to začínáme vidět tyto problémy podobně. Nicméně tady bych rád zdůraznil, že ten migrační pakt EU je forma nařízení EU. Proto ten, kdo tady říká a říkal by, že odmítá migrační pakt EU, tak jaké je tady řešení? My říkáme jasně. Referendum o vystoupení z EU, případně referendum o migračním paktu EU, ale to je referendum o mezinárodní smlouvě. Takže ten, kdo odmítá referendum o mezinárodních smlouvách, tak nemůže zároveň být proti migračnímu paktu EU. To je potom určitá habaďura na voliče, protože není možno, když je to forma vlastně v podstatě nařízení EU, tak se tady o tom ani nebude hlasovat přeci ve sněmovně. O tom se rozhoduje o nás bez nás v Evropské unii a hlasuje tam vláda. Takže tady bych chtěl jasně říci, že jedinou možností, jak to odmítnout je, jako to udělali Poláci, že udělali referendum na tuto otázku, ostatně minulý týden, nebo předminulý týden, jak to bylo to souběžně s volbami, a není jiná varianta, než na základě veřejného tlaku, to znamená, že se celá republika nebo národ se většinově postaví proti tomu v referendu, tak pak lze samozřejmě na základě to vytvořit tlak v Evropské unii. Že ta forma nařízení EU, nemáme šanci to přehlasovat. No tak ostatně Fialova vláda proto ani proti tomu ani hlasovat nechce. Ona naopak hlasuje pro přijímání afrických a islámských migrantů do České republiky. Takže tohle to je potřeba jasně říci, že jediné SPD tady nabízí jasné řešení. A samozřejmě v případě, že Fialova vláda tady odsouhlasuje, tak skutečně je tady na místě referendum o vystoupení České republiky z EU, protože já si myslím, že je potřeba umožnit takové referendum, protože nikdo tady, nebo my tady, já tady rozhodně nechci, aby tady byli ti islámští afričtí migranti, jako to vidíme v západní Evropě. To znamená masová migrace. Masová migrace, masová řízená migrace. Takže to je samozřejmě problém a já to budu říkat i dál, přestože právě ty spoluviníky této situace jsou ti někteří zaprodaní provládní novináři a ty prounijní novináři a taky ti politici, kteří bohužel v západní Evropě především, a vidíme to i tady, způsobili tuhletu situaci. Takže já si za těmi pravdivými názory budu stát dál a prostě je potřeba toto odmítnout a dávám to jako úvodní bod, mimořádný bod na schůzi této poslanecké sněmovny. Fialova vláda, jak víme, tak já už jsem ten mimořádný bod tady navrhoval opakovaně,
Ale vždycky to tady Fialova vláda odmítá o tom mluvit. Ale zároveň hlasujete v Evropské unii pro ten migrační pakt. Takže to je potřeba tady pojmenovávat, já to budu říkat pokaždé. Budu to říkat pokaždé a budu se tomu tady věnovat. Té migraci a tomu, že je potřeba toto zastavit. Mimochodem jenom připomenu, že tady hnutí SPD už tady leží druhé volební období zákon na zákaz islámského zahalování na veřejnosti. Tento zákon naposledy přijmulo Rakousko a Dánsko, a co jsou bezesporu země, západní země jsou to demokratické země. My jsme ho v uvozovkách, v SPD jsme si tam vzali příklad, v uvozovkách jsme ho tam obsali, je to ten správný příklad. A tady máme zákon na zákaz islámského zahalování na veřejnosti. Je to včetně toho, že se to netýká nějakých moravských krojů, netýká se to řádových sester a tak dále, co jsem slyšel ty hloupé argumenty těch, kteří si ten zákon nepřečetli, právě zad poslanců Fialovy vládní pětikoalice, když byli ještě loni v opozici, tak to tady plácali ty nesmysly, protože oni jsou proto, aby tady byli islámští migranti a afričtí migranti, oni to podporujou, teď se to ukazuje i na tom hlasování o tom migračním paktu. A my prostě na tom trváme. My na tom trváme, protože proč my se máme jim přizpůsobovat? My jsme tady doma. Takže tohle to jsou ty záležitosti. Jinak znova zdůrazním, zmínil jsem to jednou větou, trvám na tom, aby Fialova vláda přistoupila k řešení bez výmluv, aby ti migranti, kteří nemají pochopitelně české státní občanství a páchají tady trestnou činnost nebo protiprávní jednání, aby prostě byli vyhošťováni. Jo? Aby prostě věděli, že prostě, když tady budou páchat kriminalitu, takže je Česká republika vyhostí. Ne jako je to teď. To prostě je také potřeba tímto způsobem zakročit, protože slušní čeští občané se dneska kvůli Fialově vládě dostávají do defenzívy. Slušní lidé se bojí. Jo? A tady jsem o tom hovořil už, že včerejší reportéři ČT jako tady zalhali v reportáži, mimochodem tam osolili i předsedu druhé opoziční strany, ale oni tam říkali, že prý kriminalita Ukrajinců nestoupá. Není to pravda. Jo. Já tady poprosím kolegu Radka Rozhovala, jestli mi přinese ty papíry, co mám na stole. Já jsem si je tam odložil. Takže krátce řečeno, reportéři ČT Česká televize lžou. Ptali se, že prý kriminalita Ukrajinců v České republice nestoupá. Tady mám odpověď písemnou ministra vnitra Rakušana na moji interpelaci, už jsem to tady říkal. To znamená počet protiprávních skutků ukrajinských občanů. 2020 1535 skutků, 2021 1705, 2021, 2022 1568, nárůst 30% cirka. Takže tady reportéři ČT, redaktorka Černá se jmenuje. Jako tady dělá provládní redaktorka Černá se jmenuje, teď nevím, jak se jmenuje křestním jménem, jo. A určitě ji tady vidíte občas, reportéři ČT, tak protože opozici stoupají preference a předsedům opozičních stran stoupají preference a důvěra a naopak Fialova vládní pětikoalice klesla na minimum, plně už věří Fialové vládní pětikoalici pouze 3% voličů a předsedové koaličních stran mají důvěru 11 až 17%, paní Pekarová 11% jí věří, tak premiérovi tuším 17%, tak udělali provládní úderka pořad reportéři ČT, Česká televize placená, dokonce dneska cca z poloviny placená voliči opozice z koncesionářských poplatků. Když budu mít za sebe, tak každý desátý koncesionář je přeneseně řečeno volič SPD. A tahle ta provládní úderka v reportéře ČT lže v přímém přenosu včera. Tady mám písemný čísla ministra vnitra Rakušan. Stoupá kriminalita Ukrajinců v České republice. Oni tvrdili, že to není pravda. Z čeho vychází? Mám to černý na bílým. Takže to není žádná dezinformace. Česká televize přestane manipulovat a dezinformovat. Už 9. rok jsem nebyl pozván do Otázek Václava Moravce, protože cenzurují moje názory. Cenzurují opoziční názory. Manipulují s veřejností. Dezinformují. Aby právě nebyl slyšet
hlas jednoho ze dvou opozičních předsedů. Takže tahle ta dezinformační zmanipulovaná Česká televize za peníze koncesionářů voličů SPD a voličů opozice, tak ještě udělala na podporu vlády reportáž. Redaktorka Černá se jmenuje. A pak tady běhal nějaký redaktor Hanzlík. A tahle ta redaktorka Černá, proč o tom mluvím, že si to musím samozřejmě vychutnat, protože se jim směju a směju se tomu pořadu. Je to směšný úplně, už ty jejich útoky. Tak ještě odpoledne včera v ČT24, náhodou jsem bliknul televizi, byl jsem tady ve sněmovně v kanceláři, chystal jsem se na dnešek, tak tam ještě v rozhovoru s tím redaktorem Takáčem, tak dělali anonci na ty reportéry ČT a zálhali tam. Ta redaktorka Černá říkala, uvidíte, jak Babiš s Okamurou utíkají před kamerou. Ale já jsem neutíkal před nikým a bylo to i v tom pořadu. Takže oni ještě tam lžou dokonce, aby ještě poštvali diváky lživou informací. Já jsem mi naopak řekl, a je to v tom pořadu, já vás rád vidím. Jo? A pak to tam vystřihli, protože ještě jsem jim říkal, jestli už si vyřešili to mňoukání v té redakci. Takže to jsem mu ptal, to jsem tam pak taky říkal, nevím, jestli to natočili nebo ne. A hlavně jsem říkal, hlavně jim říkám, že s provládním, podle mého názoru nedůvěryhodným pořadem, já se ani bavit nebudu. A výsledkem byly zase těch nesmysly. To znamená, je to opravdu úsměvné, že hlavní dezinformační a manipulační médium v České republice, kam já jsem nebyl pozván už 9. rok do hlavního diskuzního pořadu Otázky Václava Moravce, manipulace neskutečná, manipulace za veřejné peníze, abych nebyl slyšet, tak oni dělají pořád ještě prej o nějaký dezinformací a manipulacích. A pak jsem se ještě zasmál, protože oni se tam ve finále, já jsem viděl ten přepis, protože já se ten pořád logicky nedívám, dívali se na to moji poradci, protože asi nebudou dezinformační manipulativní pořadem, já se na to nedívám. Požádám kolegy, aby se podívali, jo, já jsem si udělal příjemnější večer, takže chci jenom, že ty lži nemá smysl se spokojně sledovat, jen se to zase potvrdilo. Tak ještě se tam pořadu navezli ve finále do vlády. Že prý vaše vláda nebojuje dostatečně proti dezinformacím a vyzývají vás, abyste bolovali proti dezinformacím. Ale vy hlavní dezinformátor je premiér Fiala, který říkal, že nebudete zvyšovat daně. Celá vládní pětikoalice to říkala. Takže manipulátoři a dezinformátoři České televize vyzývají hlavní manipulátory a dezinformátory vyzývají k tomu, aby bojovali proti dezinformacím. No, je to opravdu blamáž, to, co jsem viděl, to je opravdu k zasmání a já nevím, co zase v té české televizi reportérek ČT vyplodí dál, protože si myslím, že to bude další zase útoky a dehonestace a zneužívání koncesionářských poplatků. Samozřejmě musím říct, že ne všichni redaktoři České televize jsou neseriózní. To zase musím říct. Tady spolupracujeme s redaktory zpravodajství, kteří natáčejí ty reportáže do hlavních zpráv a musím říct, že se snaží dělat svoji práci korektně. Prostě naberou vyjádření, jsou nějaká reportáže z toho a myslím, že rozhodně nemůžeme všechny házet do jednoho pytle. To bych chtěl zdůraznit. A musím říci, že když se bavím právě s některými lidmi z České televize, tak oni sami mi říkají mezi čtyřmi očima, s reportérama ČT, s těma redaktorama nechceme mít nic společného, říkají. Nic společného nechceme mít se 168 hodin. Nic společného nechceme mít s Newsroomem. To jsou jiní, říkají. S těma nechceme mít nic společného, říkají. Takže takhle to tam funguje. Ale takhle by to ve veřejnoprávní televizi přeci fungovat nemělo za veřejné peníze. Takže to jsem chtěl říci a jaký z toho je závěr. Hnutí SPD opakovaně dlouhodobě navrhuje zrušení koncesionářských poplatků, protože manipulují vysílání. Jo? Manipulují vysílání a předseda SPD, jednou ze dvou opozičních stran, nemůže se dostat, protože mě nezvou do hlavního diskuzního pořadu, aby zmanipulovali veřejné mínění, aby podváděli koncesionáře, podváděli občany a s těma podvodama pokračují dál, jak vidíme. Takže zrušení koncesionářských poplatků je na místě, převedení Českého rozhlasu a České televize na státní příspěvkovou organizaci, s pevně stanoveným rozpočtem, se stanoveným rozpočtem pod kontrolou nejvyššího kontrolního úřadu. To je ta správná varianta. Já se jenom chci zeptat, zatím jsem zaznamenal pouze jeden bod. Tohle to je pouze v rámci
zdůvodnění. Není to nový bod. To je v pořádku, že znamenáte jeden bod, anebo mám tady postupovat tak, jak... No tak poslouchejte dál, pane místopředsedo. Třeba se dočkáte, až navrhnu další bod. Já se ptám pro pořádek právě, abych... No, mi to neuniklo. Prosím, pokračujte. Tak, jo, takže... takže takhle. Takže prosím vás, takže tohle to je situace, která se tady děje na podporu politiky Fialovy vládní pětikoalice. Takže bohužel říkám, ta aktivistická úderka pro vládní v České televizi, ti někteří redaktoři, já to beru opravdu výběrově, neházím všechny do jednoho pytle, neházím, to chci zdůraznit, neházím, ale tento konkrétní pořad a tato konkrétní redakce, to je ten Newsroom 168, kde pro ČT, se zase předvedla. Samozřejmě jsem měl řadu reakcí od našich voličů, kteří se nad tím zasmáli, všichni se nad tím zasmáli, protože jako to nikoho neovlivní samozřejmě. Jsou to výkřiky. Jsou to výkřiky a jenom bohužel je mi líto té České televize a té většiny slušných a seriózních pracovníků, kteří tam jsou, kteří nejsou aktivisti. A znám tam spoustu slušných lidí, v České televizi vystupuju přes 20 let, skoro 30 let vystupuju. Poprvé v životě jsem byl v přímém přenosu, tuším, to byl rok 1995, to znamená, je to 28 let zpátky. To bylo tenkrát ještě, to moderoval pan Dumbrovský, pořad 21, předchůdce Událostí komentářů. Takže já jsem tam opravdu, mám s tím zkušenosti, skoro 30 let tam vystupuju a z té doby znám spoustu lidí, kteří to mají rádi, tu práci, a jsou nešťastní z toho, jaký aktivismus předvádí redakce Reportérů ČT a zneužívají tu redakci pro své vlastní osobní politická přesvědčení. Takže toto jsem chtěl ještě zdůraznit. Pojďme tedy k dalšímu bodu, který navrhuji. Opravdu se chci, ta šikana z Evropské unie nebere konce. Z vedení EU přichází iniciativa, která má ve všech 27 unijních státech zakázat v domácnostech chov křečků, papoušků, plazů a dalších zvířat. Zákaz se má týkat drtivé většiny rozšířených druhů, které chovají akvaristé či teraristé. Z průzkumu vyplývá, že většina českých domácností má doma nějakého domácího mazlíčka. A co k tomu říct, tomuhletomu návrhu Evropské unie? A já mám zvířata rád. Já miluju zvířata. A připadá mi úplně na hlavu, aby nám z Evropské unie diktovali, jestli můžou Češi doma chovat křečky nebo papoušky. To se úplně zbláznili všichni? To se zbláznili? Hnutí SPD pevně stojí za všemi chovateli zvířat. Pevně stojíme za chovateli zvířat. A také, jak známo už z minulého volebního období, bojujeme za zpřísnění trestů za týrání zvířat. V minulém volebním období jsme prosadili návrh, prosadili jsme ho z opozice na zpřísnění finančních sankcí za týrání zvířat na 1 000 000 korun. Byl to tenkrát pozměňovací návrh naší poslankyně Moniky Jarošové z SPD. Takže my máme přímo výsledky, kdy díky nám se zpřísnily finanční sankce za týrání zvířat. Navrhovali jsme i zákaz zamražování zvířat zaživa. To nám tady neprošlo. Jo? A další věci. Navrhovali jsme taky zákaz používání psů, koček, opic a podobných zvířat jako laboratorní zvířata. Nám taky neprošlo tady. Takže hnutí SPD se dlouhodobě věnuje ochraně zvířat, ochraně domácích mazlíčků a zásadně jsme proti tomu, aby Evropská unie diktovala nám v České republice a českým chovatelům a českým domácnostem, jestli smí doma chovat křečky nebo papoušky. Nebo hada. Jako, já to řeknu na rovinu. Proč nám pořád nějaký cizinci z ciziny, kteří tady s náma vůbec nežijí, ani tady třeba ani jednou nebyli, tak proč nám pořád diktujou, jak máme u nás žít a co smíme dělat? Evropská unie je nereformovatelná. Omezuje svobodu a zabíjí svobodné, suverénní evropské národy neomarxismem, multikulturalismem, masovou imigrací a globalismem. A proč to navrhuju? Mě zajímá stanovisko Fialovy vlády k tomuhle tomu. Fialovy probruselské prounijní vlády. Jestli se skutečně hlasitě proti tomu to postavíte a hlavně tomu zamezíte. Ne, že jste byli proti a zas to prošlo.
To tady nezajímá ty miliony českých domácností, které mají doma drobná zvířátka, mají doma domácí zvířata, které milují. My jsme na jejich straně. A mě zajímá, proto navrhuji bod, že Evropská unie chystá zákaz chovu křečků, papoušků, plazu a dalších zvířat v domácnostech. Takže to je název bodu a mě zajímá stanovisko Fialovy vlády. Protože já vás vyzývám, abyste v zájmu těch mnoha milionů chovatelů domácích zvířat v České republice, aby Fialova vláda jasně řekla, že zamezí přijetí této iniciativy. Zamezí tomu. A ne, že řeknete, že vás přehlasovali. Proto já říkám, hnutí SPD navrhuje, opakovaně to říkám, že to už je další a další věc, kterou Evropská unie ničí naše životy. To není jen ten Green Deal, kvůli kterému zásadně zdražily energie v České republice. Energie, potraviny, všechno. Prostě znova vyzývám ostatní vládní kolegy, ostatní poslance z jiných stran, podpořte návrh SPD na referendum, zákon o referendu, včetně možnosti referenda o mezinárodních smlouvách, tedy o vystoupení České republiky z Evropské unie, aby sami naši občané rozhodli o budoucnosti ve své zemi. Ale jak víme, tak hnutí ANO a strany Fialovy vládní koalice referendum odmítají a podporují politiku Evropské unie. Takže já tohle to vnímám jako velký problém, že Evropská unie chystá seznam, to znamená proaktivně chystá seznam zvířat, které chtějí zakázat, aby je naši občané mohli mít doma. Znova opakuju, není tam jenom na tom chystaném seznamu, nejsou jenom papoušci, plazy a křečci, je tam činčila, jsou tam prostě, je tam mimochodem chameleon, ale jsou tam i další prostě zvířata, je tam spoustu zvířat, které chovají doma akvaristé či teraristé. Takže samozřejmě my s tím nesouhlasíme. Vidím tady nějaká vyjádření politiků, kteří jakoby s tím nesouhlasí, ale mě zajímá, jak tomu zamezíte. Jo? Protože je potřeba tomu zamezit. Co budou lidi dělat? Takže tohleto jsem chtěl říct. Jinak zajímavý je, že tady třeba čtu už reakce občanů na tohleto, že tady chovatel papoušků, Stanislav Dvořák říká, pražský chovatel papoušků, cituji, ara je monogamní druh, který žije celý život v páru. Dožijí se úplně běžně 60 let. Kdybych je oddělil, tak je tím vlastně zabiju. Takový pták umírá předčasně. Izolaci prožívá velmi frustrovaně, trpí a sebe poškozuje se. No to je reakce na to, že kdyby prošel ten zákaz, tak logicky už nebude moc mít třeba pár a musí nechat už jenom dožít toho jednoho papouška. Takže takovýhle otřesný příběhy se tady samozřejmě budou odehrávat. A chovatelé o tom samozřejmě hovoří, protože v případě, že by takový seznam přišel v platnost, tak chovatelé by museli ty zakázané druhy, jako papoušky a křečky, zvířat oddělit, aby se již nemohli dále rozmnožovat a takzvaně pouze dožili v zajetí. V případě některých druhů, například ryb nebo papoušků, je to ale nesplnitelný úkol, protože oni potřebují žít prostě minimálně v páru nebo ve větším, řekl bych, kolektivu. To znamená, tohle to je návrh Evropské unie a já bych byl teda rád, aby se tohle to řešilo. Takže to je můj návrh druhého bodu. A samozřejmě jenom ještě závěrem dodám, že bych rád slyšel od představitelů vládní pětikoalice, co to má znamenat ten včerejšek na tom pražském magistrátu. Protože pražský radní schválili 50 milionovou zakázku pro obviněného podnikatele v kauze Dozimetr, kauza organizovaného zločinu. No já připomenu, že Praze vládne koalice, ta úplně ta totožná s koalicí vládní tady na celostátní úrovni. A vládne tam koalice ODS, Piráti, STAN, KDU, ČSL a TOP 09. A společnost Total Service vyhrála veřejnou zakázku hlavního města Prahy za bezmála 50 milionů včera. A přitom podle evidence skutečných majitelů je majitelem 70% akcí této firmy Václav Novák, jeden z obviněných ve věci kauzy organizovaného zločinu Dozimetr, kde jsou namočeni politici
STAN, týká se to i politiků TOP 09, KDU ČSL a asi i některých dalších. To znamená, mě by to zajímalo, a to je můj návrh třetího bodu, název už jsem řekl ostatně, pražští radní schválili 50 milionů zakázku pro obviněného dozimetru. To je název bodu, jo? Ano. A já bych rád slyšel vysvětlení, protože tady máme poslance vládních stran, máme tady poslance za Prahu a z vládních stran a mě by zajímalo, co to tam předvádíte. Co to tam předvádíte, co to má znamenat. Takže to jsou moje návrhy bodů a v pořadí by bylo 1, 2, 3 a děkuju za pozornost. A jako poslední příspěvek, jako další pilulka zpravodajská, tedy tentokrát jakoby převzatý pořád z YouTube Tomia Okamury, předsedy SPD, je právě ze dneška, kdy nám Tomio Okamura řekne, jakou dostal odpověď od prezidenta Pavla na jeho dopis. Takže toto je publikace z 27.10.2023. Vážené dámy a pánové, právě jsem obdržel odpověď na můj dopis od prezidenta Petra Pavla. Jak víte, tak minulý týden jsem mu poslal svůj dopis, kde prezidenta vyzývám k tomu, aby nepodepisoval a vetoval takzvaný vládní konsolidační balíček, kterým chce Fialova vláda všem občanům České republiky od ledna vytáhnout z kapes 100 miliard korun navíc tím, že všem lidem v České republice prudce zvýší daně. No a požádal jsem ve svém dopisu, aby mi pan prezident odpověděl, jakým způsobem tedy bude postupovat a zdali nepodepíše a bude vetovat tento konsolidační neboli okrádací balíček. Bohužel jsem se samozřejmě žádné konkrétní odpovědi nedočkal. Pan prezident mi nedokázal napsat, zdali je proti tomuto prudkému zvýšení daní či nikoliv. Odpověď je pouze v tom smyslu, že důkladně zváží všechny aspekty a své výsledné rozhodnutí veřejnosti vysvětlí. Takže je to opět zklamání. Pan prezident nemá názor na to, zdali souhlasí s tímto prudkým zvýšením daní všem českým občanům v této velmi složité situaci pro miliony našich občanů, kteří již nemají peníze, v situaci, kdy Fialova vláda posílá 100 miliardy Ukrajincům do zahraničí, Američanům a tak dále na ten nákup předražených zbraní a podobně. Takže jsem z toho samozřejmě zklamaný a bohužel se znovu potvrdilo, že pan prezident Pavel nemá na zásadní věci svůj politický názor. Bohužel se opakuje situace, která již letos nastala dvakrát. Mám na mysli to snížení valorizace důchodů, které tady na sílu protlačila Fialova vláda. Hnutí SPD samozřejmě bylo proti. A i tady jsme vyzývali prezidenta Pavla, aby nepodepisoval to okradení milionů důchodců, protože to se týkalo nejenom starobních důchodců, ale také invalidních, vdovských a siročích důchodů. No a pan prezident Pavel, jak víte, tak do poslední chvíle vůbec nebyl schopen sdělit na to stanovisko, zdali stojí na straně těch milionů důchodců nebo proti nim, a nakonec se postavil proti všem důchodcům a podpořil Fialu vládní pětikoalici, díky jejíž podpoře se stal prezidentem. Takže jsem vás chtěl seznámit s odpovědí prezidenta Pavla. No, pan prezident Pavel původně říkal, že bude prezidentem občanů České republiky, všech občanů České republiky. Ne, je to bohužel prezident Fialovy vládní pětikoalice. Nyní si dáme hudební přestávku, takže potom budeme pokračovat s informacemi zase ze zahraničí. Kad i generál naplní sál, už si pro tebe jdou
třetí světovou. Teď si na kolenou a střely nad hlavou ti tiše zaspívají brzy na viděnou. Tak řekni, proč mám umřít, co jsem udělal, jen proto, aby na tom někdo vydělal. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou, na vině jsou, děla krmí žrádlem, na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou. Co je dobré a zlé, musíš rozhodnout, slova psychopatů prohlédnout. Žízeň po násilí, absence svědomí, střed s realitou, pád do bezvědomí. Křičíme sami v sobě, keců bylo dost, jakou nám připravili skvělou budoucnost. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou, děla krmí žrádlem, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou. Hodnoty západní hrdě povyšují nad ostatní dobývání cizích území a drancování popravy otroků, ať jsou varováním. Dost bylo poroučení, strachu, mučení. Každý má právo na své sebeurčení. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou, do boje jdou, děla krmí žráblem, do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou. Symboly nacistů se znovu objevují a vnuci poražených růžky vystrkují. Píseň vítěznou předčasně prospěvují a lekci poučnou si brzy zopakují. Strčte si rétoriku války ubohou. Vojáci na všech frontách vlastní bratři jsou. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou, do boje jdou, děla krmí žráblem, do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou. Vyjdu mezi lidi, pozvu všechny do Prahy, ať to taky vidí. Jak válej se tam tataři a zadí se Filis, jak nějaký ženě na hlaváku teče z hlavy nic. Navštívím i Pražský hrad a plno výborů, jak táskaj se tam tlačenku a kecaj v ohladu. Co tam dělají politici, to se nikdo nedoví, asi píšou lobbystům domácí úkoly. Přednost drogám než českýmu pivu. Policie stále nemá legislativu. Kdo jim dá pravomoce a pozměně
ústavní zákony. Dřív než budeme opice a polezeme na stromy. Psychopati, násilníci, magoři a vrazi. Dnes a denně potkávám je naši páni drazí. Páni, co si ve vázankách ruce sobě mejete a na slušní lidi tak vokatě serete. Sebe radši nikdo nevidí. Já jsem přeci zdravý člověk, tak co mě je do lidí. Budu pořád doufat, že můj hlas se změní v chorál. Nezvolené cesty nikdy nelitoval. Cesta, která dovede vás k odpovědnosti za rozkradený stát a skutečnosti, že 25 let si mastíte kapsy a tu naši malou zem posíláte kamsi. Se díky vám teď topí v bahně. Pracující lid skončil někde na dně. Z toho dna se zvedneme a najdeme tu sílu. Kopat se má v prdelích vám, zvětšíme díru. Dochází mi dech a chce se mi tak křičet. Podhradí zbraně, začínají zinčet. Proberte se na radnici, bude to fakt bolet. Svoka na tu dlažbu, tvrdej bude dolet. Do hlavy navždy zatracený. Je ten váš život bez cti a odvahy. Falešnej svět pro nejfalešných lidí. Falešnej svět, co do huby si neví. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to sresta. Buduje v nás nenávist duše, na místo snažení plivání jedu jde z nás. Strojený úsměvy na oko mračení snaží, je tady krás. Než něco tvořit, natož pak hodnoty, necháváte se z nás. Hníjte si blaze v tom bahně z prostoty. Falešnej svět plnej falešných lidí. Falešnej svět, co do huby si nevidí. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Falešnej svět plnej falešných lidí. Falešnej svět, co do huby si nevidí. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Je to falešnej svět. Staví v arabských zemích a proč země má, všude je prospích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až burce budou stát a modlitbu svou řvát. Cítit se budou v právu,
lidi v tom černým hávu útočí jen v davu a svatou válku cti pro Aláhovo slávu. Uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach bije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulti svět. Kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam je trhavinou pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí pro Aláhovo slávu. Uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí pro Aláhovo slávu. Uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí pro Aláhovo slávu. Uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. A nyní se podíváme k sousedům na Slovensko. Mnozí jsme sledovali tvoření nové slovenské vlády a mohli jsme se tedy dozvědět tuto středu 25.10., jak bude tato vláda vypadat, protože byla konečně vyjmenována. Mohli jsme se to dozvědět z různých slovenských deníků, zpráv a mediálních kanálů. Fico se stal po čtvrté premiérem z vlády, bude podle šéfa Směru slyšet suverénní slovenský hlas. V prezidentském paláci vrcholili ve středu krátce před 15:00 odpoledne poslední přípravy na uvítání budoucích ministrů a předsedy vlády. Po jejich příchodu se zpoza plotu paláce ozval potlesk. Na ceremonii byl přítomen i odcházející premiér úřednické vlády Ludvík Odor, nový předseda parlamentu Peter Pellegrini ze strany Hlas a předseda Ústavního soudu Slovenské republiky Ivan Fiačan. Prezidentka Zuzana Čaputová v prostoru pojmenování nové vlády Roberta Fica ze Směru zopakovala, že respektuje výsledek voleb. Novou vládu podle Čaputové čekají výzvy jako zvýšení dostupnosti zdravotní péče či zlepšení úrovně školství. Dnes nepřebíráte jen moc, ale i zodpovědnost za republiku, prohlásila prezidentka v proslovu. Tak to o tom píše například Pravda. Robert Fico se stal předsedou vlády Slovenské republiky po čtvrté. Ve funkci nahradil předsedu úřednické vlády Ludvíka Odora. Fico jako nový předseda vlády zahájil svůj projev bez papíru. Fico na úvod poděkoval prezidentce za provedení slavnostního aktu jmenování vlády. Možná to zní zvláštně, ale jako dnes jsem skládal 10. slib jako poslanec Národní rady Slovenské republiky a před chvílí jsem složil 4. slib jako předseda, začal Fico. Říkám to proto, že můžu srovnávat, dodal. Zmínil, jak Slovensko čelilo za tu dobu mnoha krizím, plynové, finanční, vstupu do šengenského prostoru či přechod na společnou měnu euro. Vláda nikdy v historii nepřebírala tak rozvrácenou společnost jako dnes. Upozornil Fico a dodal, že společnost se boří s chudobou a se zdražováním. Zdůraznil však, že jeho čtvrtá vláda bude konstruktivní vládou.
Nikdy v moderní historii Slovenska nečelila vláda tak špatným ekonomickým ukazatelům. Chci přislíbit, že se nebudeme vyhýbat žádným výzvám, oznámil předseda vlády. Z ministerstev uslyšíte suverénní slovenský hlas, provádění suverénní zahraniční politiky a přeji si, abychom po skončení mandátu mohli konstatovat ne čísla, ale to, že se na Slovensku bude žít lépe a tento slib dávám před celou slovenskou veřejností, uzavřel Fico. Vládní koalici vytvořili strany Směr, Hlas a SNS. Posty ve vládě si rozdělili v poměru 7-7-3. Za Směr budou ve vládě Robert Kaliňák jako místopředseda vlády, ministerstvo obrany, Ladislav Kamenický, ministerstvo financí, Richard Takáč, ministerstvo zemědělství, Juraj Blanár, ministerstvo zahraničních věcí, Boris Susko, ministerstvo spravedlnosti a Josef Ráš mladší, ministerstvo dopravy. Takže to byli ministři za Směr. A za Hlas bude ve vládě sedět Erik Tomáš, ministerstvo práce, Zuzana Dolinková, ministerstvo zdravotnictví, Richard Raši, ministerstvo investic a informatizace, Peter Kmec, vicepremiér pro plán obnovy, Denisa Saková, místopředsedkyně vlády, ministerstvo hospodářství, Tomáš Drucker, ministerstvo školství a Matuš Šutaj-Eštok, ministerstvo vnitra. Do ministerských křesel za SNS zasedne Tomáš Taraba, místopředseda vlády, ministerstvo životního prostředí a Martina Šimkovičová, ministerstvo kultury. Strana obsadí také nové ministerstvo sportu a cestovního ruchu, které má vzniknout od ledna 2024. Jmenování nové vlády Roberta Fica se přitom muselo posunout zhruba o hodinu a půl. Důvodem byla rozprava k volbě nového předsedy parlamentu, do které se přihlásil Igor Matovič. S faktickými poznámkami se následně přihlásilo 8 poslanců. Matovič v rozpravě vystoupil rázně proti volbě Pellegriniho předsedou Národní rady. Osočil se na něj za to, že se přidal k vládě Roberta Fica a obvinil ho, že bez hanby zradili lidi i tím, že jim slíbili celý 13. důchod. Zdůraznil, že Hlas nemá Boha u sebe a Pellegrini ho nazval odpadem. Řekl také toto: nemám rád chlapy, kteří si oblékají červené tangáče, říkal směrem předsedovi Hlasu, na což se tedy někteří poslanci SAS zvedli a odešli. Tady se navážel do Pellegriniho homosexuality. Ono to bylo ještě peprnější, ale samozřejmě nějaké další podrobnosti se teď budeme dále dovídat v těchto dnech a v brzké době se zase sejdeme a utvoříme pěkný kulatý stůl, debatu, co se týče těchto slovenských voleb nebo spíš teda již jmenování vlády, tak to uděláme speciální pořad s hosty samozřejmě, takže se máte na co těšit. Okomentujeme i jednání během toho jmenování vlády a o přijaté a nepřijaté nominaci a tak dále, takže opravdu to bude velmi zajímavé. Rozhodla jsem se vám pustit jeden další převzatý pořad a to je záznam z jednání sněmovny parlamentu České republiky, které zveřejnil na svém facebookovém profilu pan doktor poslanec SPD Vladimír Zlínský. A pouštím vám to proto, protože se to týká celkem dost důležitého tématu a to jsou roušky a tak dále, protože já vám chci říci mé vlastní zkušenosti tady v Itálii, co se tohoto tématu týče a vybrala jsem si právě tento záznam, protože
Je to ze slov lékaře, doktora, a zaznělo to na poslanecké sněmovně, takže aby někdo nemohl říci, že si zase něco někde vymýšlím a pouštím nějaká prohlášení, kde si cosi, takže toto je opravdu veřejné prohlášení. Vážený pane předsedající, děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych se taky vyjádřil k tématu této schůze. Já tady nebudu hovořit... Pane poslanče, já vás také přeruším a poprosím kolegy a kolegyně, kteří odhlasovali a dále je jednání nezajímá, aby pokud možno opustili sál, případně se stišili, abyste mohl v klidu pokračovat. Platí to i pro pravou část naše poslanecké sněmovny. Děkuji, pane poslanče, můžete pokračovat. Děkuji. Já tady nebudu hovořit o tom, o čem tady hovořili kolegové. Ono tady asi ještě padne mnoho názorů. S těmi názory, co jsem si vyslechl, tak ve velké většině souhlasím. Nicméně já tady otevřu úplně jiné téma a chtěl bych upozornit, že to téma bude kontroverzní, tak jak to u mých vystoupení bývá. A chtěl bych upozornit na to, že ač se budu snažit některé termíny odborné vysvětlit, tak určité znalosti středoškolské biologie budou třeba, aby člověk pochopil o tom, aby člověk pochopil to, o čem budu mluvit. Dále bych chtěl vzkázat lovcům, dezinformátorům, fact-checkerům a jiným bojovníkům proti říše fantazie. Je to reminiscence samozřejmě na knihu Nekonečný příběh od Michala Endeho, což je také zajímavý název, protože je to skutečně nekonečný příběh. To, že se někdo pokouší cenzurovat některé nápady a názory, tak bych chtěl upozornit tyto lidi, aby zbystřili. Obrací se na mě mnoho kolegů, lékařů, kteří nemají mnohdy odvahu veřejně vystoupit a jmenovitě vystoupit ohledně nálezů, s kterými se setkávají ve svých ordinacích. Tito lékaři se obracejí na mě a vyslovují určité podezření a hypotézy o jednak následcích vakcinace a jednak následcích covidu. Já jsem si připravil k tomu krátké shrnutí, co by se asi mělo analyzovat tak, abychom, pokud přijde nová pandemie, co si teda nepřeji, ale nemáme žádnou záruku, že nepřijde, a ta pandemie může být daleko horších rozměrů a následků. Důvodem je i rychlý a mohutný rozvoj biotechnologií. Takže já navrhuji, že by se měly udělat tyhle šetření. Mělo by se zjistit, do jaké míry bylo účelné nošení roušek, ale nejenom z hlediska jejich účinnosti, ale i z hlediska jejich negativního účinku na zdraví těch lidí, kteří je nosili. Že nedělejme si iluze, že by ty roušky někdo si po dvou hodinách měnil, jak bylo doporučováno. Dále je třeba udělat analýzu lockdownu. Do jaké míry ty lockdowny byly efektivní, jak to zavírání škol, okresů, restaurací, divadel a jiných zařízení bylo účelné nebo nebylo. Dále bych tady zmínil digitální očkovací certifikát, protože tady bych vypíchl hlavně, jakým způsobem to ovlivnilo naši společnost, jak to naši společnost rozdělilo a jak to narušilo kohezi naší společnosti. Tak na to bychom si taky měli posvítit, protože do budoucna se tohle může opakovat a podobné certifikáty se budou radostně zavádět a mohou vést k nevratnému rozdělení společnosti na dvě části. A
Dále tady máme long covid a vakcinaci. Protože spousta lidí nebo spousta lékařů na to upozorňuje, že jejich pacienti mají nějaké podivné obtíže, kde se těžko diferencuje, jestli je to po covidu nebo po vakcinaci, protože mnoho vakcinovaných mělo covid. Tak i tady se nabízí otázka, že by se měla udělat nějaká hluboká analýza a zjistit, jak to je. Já vám řeknu, proč si to myslím, ale to řeknu až na konci. Já teďka tady teda vyjmenuju ty nemoci, které mě sdělují těmi kolegové, kterými se těch ordinacích potýkají. Já jsem si to rozdělil podle jednotlivých kategorií a začnu cévním systémem. Takže kolegové si stěžují, že vidí vyšší výskyt myokardity, to je zánět srdečního svalu, o tom jste asi slyšeli, to jste četli, a dále jsou to ty proslavené trombózy a embolie. Trombóza je vlastně sraženina krevní cévní řečiště a embolie je tato sraženina, která se vlastně dala na cestu a odstla se díky tomu, že byla odplavena krevní řečištěm v jiném místě, než vznikla. Dále jsou to neurologické onemocnění. Sám ve svém okolí jsem zaznamenal několik těžkých průběhů herpes zoster, to je pásový opar, na podivných lokalitách. Dále se objevují u pacientů parestézie, což je mravenčení končetin, mravenčení těla, bolesti hlavy. Objevují se, a to je daleko horší, co teďka řeknu. Objevují se nemoci nebezpečné, neurodegenerativní, které mohou být smrtící, což je sklerózis multiplex, roztroušená skleróza, amyotrofická laterální skleróza, předčasné demence. Z mého oboru, z ušního, nosního, krčního, vyšší výskyt tinnitu a závratí, což by evokovalo, že to bude porucha vnitřního ucha. Psychiatrické onemocnění, změny povahy, změny nálad, úzkosti a deprese, autoimunní onemocnění, vaskulitidy, to jsou autoimunní záněty drobných cév. Bohužel, onkologické onemocnění, kdy onkologické onemocnění probíhají ve zrychleném režimu. Je to nazýváno jako turborakovina. Gynekologické onemocnění, poruchy menstruace. Já jsem tady už mluvil o tom, že se objevují informace a vydal je Český statistický úřad, že v lednu 2022 až v únoru došlo k poklesu plodnosti úhrnné. Asi o 11%. Tak samozřejmě i tady je podezření, že na to mělo vliv ten covid nebo ta vakcinace. Já si to teda hluboce nepřeji. Nechtěl bych to, aby to tak bylo, protože pak se skutečně bojím, že nám ta plodnost může klesnout trvale. Pane kolego, vás opětovně přeruším. Přestože mluvíte o plodnosti, tak v sále je hluk velký, kolegy a ani kolegyně to nezajímá, tak je poprosím, aby případně opustili sál, abyste mohl v klidu pokračovat. Tak, děkuju, prosím, pokračujte. Dále jsou to náhlá úmrtí mladých lidí, která by určitě taky zasloužila nějakou studii klinickou. Objevila se nedávno dánská studie, která řešila jednotlivé šarže vakcíny Comirnaty od firmy Pfizer vzhledem k jejich nežádoucím účinkům. A tato zjistila, že některé šarže mají daleko větší nežádoucí nebo vyšší nežádoucí účinky než jiné šarže. Hlavně to byly ty šarže, které se dávaly v té první fázi té vakcinace. To evokovalo myšlenku, proč to tak je. Jak je to možné, že některé šarže byly poměrně bezpečné a měly málo nežádoucích účinků a některé, hlavně ty počáteční výrobky,
měli těch nežádoucích účinků násobně více. 10x až 100x víc. A v současné době se objevuje už, objevují se informace, proč to tak bylo, protože ta výroba těch látek, té účinné látky, probíhala dvěmi způsoby, procesem 1 a procesem 2. Ten proces 1 je vlastně takový jako technologický, kdy se používá PCR metoda, což je polymeráza chain reaction, polymerázová řetězová reakce, která využívá určitého, já to tady nebudu popisovat, určitého postupu technologického, kdy na bázi makromolekuly DNA se jak kdyby naklonují další makromolekuly DNA, z kterých pak se vyrábí to mRNA, to spike proteinu. Ale tato metoda je těžce využitelná nebo je pravděpodobně drahá a technologicky složitá. A tak se vlastně ta velkovýroba těch vakcín dělala úplně jiným způsobem. A dělala se tak, že se použila bakterie Escherichia coli, což je gramnegativní bakterie, což je důležité, že je to gramnegativní bakterie, já vám řeknu proč. A do té bakterie se vložil plazmid, což je vlastně kruhová molekula DNA, které je zakódován ta mRNA a pak samozřejmě ta mRNA, ta bílkovina toho spike proteinu. Problém s touto technologií je ten, že ta bakterie je poměrně komplexní organismus plný různých makromolekul a velmi těžce se to purifikuje, to znamená velmi těžce se to čistí. A vlastně ta bakterie G-, gram negativní, má na svém povrchu takzvané endotoxíny. To jsou látky, které mají velký prozánětlivý efekt na lidský organismus. Jestli jste viděli film Vetřelec, jak uřízli tomu vetřelci, té první generaci toho vetřelce, tu nohu, tak z něho vytekla kyselina a ta poškodila tu kosmickou loď. Tak to je něco podobného. Když zabijete tu bakterii, tak z ní se vyplaví toxiny, které poškodí organismus. Tak teďka už chápete, že když se neudělala pořádně ta purifikace, to čištění, tak se ty endotoxiny možná, pravděpodobně, mohou dostat do lidského těla a působit tam problémy. Totéž se týká DNA, jednak té bakterie a jednak těch plazmidů, protože DNA je stabilní molekula, která dlouhodobě přetrvává v těle a my nevíme vůbec nic o tom, že když se dostane do nitra buňky, co tam tato makromolekula těch bakterií nebo to plazmidu provádí. Já jsem, už nebudu dál pokračovat, ať vás úplně neumořím, jenom jsem chtěl říct, že považuji za nesmírně důležité, aby se provedly jednak studie těch chorob, o kterých jsem mluvil, a jednak se otestovaly šarže. Já věřím tomu, že je máme uložené, všechny ty šarže, co se aplikovaly u lidí, aby se otestovaly na tyto látky, o kterých jsem mluvil, to znamená na tu cizorodou DNA, na ty endotoxiny a případně jiné látky. A hlavně, aby se testovaly ty šarže, které se k nám dostávají nově, protože se pokračuje dál ve vakcinaci, vakcínou od firmy Pfizer, takže asi by stálo za to toto testování provádět, aby jsme eliminovali tyto vedlejší účinky. A hlavní důvod, proč to tady říkám, je ten, že si myslím, že dojde k masivnímu a rychlému vývoji biotechnologií, který bude potenciován digitalizací společnosti a využitím systému umělé inteligence, a vše bude směřovat použití těchto nových metod, DNA vakcín, RNA vakcín, nových konstruovaných proteinů. A je třeba zaručit to, že tyto
produkty budou zcela bezpečné, to znamená, že nebudou mít žádné nežádoucí účinky na nás, na naše obyvatele ani na populaci. A chtěl bych jenom říct, že pokud se poučíme od našeho imunitního systému, imunitní systém nespustí masivní imunitní reakci, tak mnohokrát se přesvědčí o tom, s čím se setkal, nakolik je to nebezpečné, nakolik ho to může ohrozit, a teprve pak spustí masivní reakci, která může sám organismus být touto reakcí ohrožen, může být pro něho nebezpečná. Takže měli bychom se od imunitního systému poučit a postupovat stejným způsobem. Děkuji za pozornost. Tak si myslím, že to bylo opravdu velice zajímavé a hlavně je to z úst odborníka, lékaře a je to samozřejmě na veřejném místě, veřejné prohlášení a tak dále. A myslím si, že to řekl velice dobře. Tady v Itálii jsem mluvila s mnoha lidmi a mluvili jsme samozřejmě i na toto téma, jelikož když se tak nějak scházíme, tak co jsi dělal, co jsi dělala, no byla jsem u lékaře a bylo to tam tak a tak. A teď toto právě chci rozvinout. V Itálii je velký nedostatek lékařů. To je jedna závažná věc. Pak samozřejmě jsou k tomu další záležitosti. Nicméně podívejme se na to, co vás čeká, když jdete a nemáte peníze na to, abyste si mohl dovolit privátně platit za prohlídky. A chcete tedy dosáhnout vyšetření, na které máte samozřejmě nárok v rámci tedy bezplatné péče. A já jsem toho živoucím příkladem, kdy teda navštěvuji zařízení v obrovskou novou nemocnici, to několik let staré nebo nové zařízení podle nových nějakých projektů a prostě mělo by to být jako hyper, mega, ultra, extra, skvěle vybavené. Nicméně, když chodíte na prohlídky, tak se setkáváte nejdříve s obrovskou čekací dobou, ano. Takže já tady poblíž domova, když jsem si chtěla objednat prohlídku na diabetologii u diabetoložky, jelikož slýchám, že samozřejmě je toto potřeba opravdu sledovat a tak jsem se dozvěděla, že nejbližší termín je rok a půl, kdyby mě laskavě vzali, což se mi zdálo divné, protože samozřejmě si myslím, že je potřeba sledovat i vlastně dávky léků, které se mají upravovat v tomto případě. Takže jsem dostala možnost jít tedy k doktorovi a ne poprvé 65 km od mého bydliště do jiné nemocnice, ale v rámci toho stejného distriktu, ano. Takže tam jsem se dostala za nějakých 8 měsíců a ne za rok a půl. Nicméně, když přijdete tedy do blízkého, mému domovu blízkému zdravotnickému zařízení, Skiavonia, tak tam byly vždycky velké bezpečnostní a nebo by nějaké ty restrikce různé, ano. Takže když to chci porovnat, já jsem tam byla naposledy 18. a hned u vchodu všichni, kdo vcházeli, tak dostávali už z minula tam bylo, nebo to nikdy neskončilo, musel se tam chodit absolutně furt jenom v rouškách, že jo. A tam, kde tedy leží lidé, kde jsou na odděleních lidé, kteří leží, takže tam prostě museli být respirátory FFP2. No a tentokrát, toho 18. minulý týden, nám rozdávali respirátory, že se změnila nařízení a prostě, že ty respirátory se musí zase dát
tam, kde jsou čekárny a když se přijde na vyšetření k lékaři. No a samozřejmě, když by se šlo na oddělení. Proč to říkám? Protože je to další takové manipulování lidmi a strachem, protože samozřejmě lidi, kteří seděli v čekárně, si hned povídali, aha, tak teď musíme mít ty respirátory, takže se něco děje a tak dále. Já teda jsem si teda nechala, přiznám se, v té čekárně jenom teda tu chirurgickou roušku, aby mě nevyhodili, jo, protože k tomu lékaři jsem opravdu potřebovala, tak si ke mně nikdo nesednul a bylo to opravdu takové zvláštní, co ta manipulace dovede a jak rychle dovede. No a chci říct pro porovnání, vlastně včera jsem byla na diabetologii tedy, tam to bylo jiné vyšetření. Včera jsem byla na diabetologii a je to ve stejném distriktu a tam vlastně, kde ve Skiavony museli být roušky, tak tam nemuselo být nic a tam, kde ve Skiavony museli být respirátory, tak tam stačily chirurgické roušky, takže já se ptám, jak je to možný. Taková ta vnitřní nařízení, když vlastně státní nařízení to nepředpokládá, ano. Tyto nařízení jsou vyloženě místní, ale nejsou tedy ani regionální, jsou vlastně, záleží asi na vedení těch zdravotnických zařízení, který se ale všichni odvolávají na nařízení vyšší. Ale takovýto vyšší nařízení, podle mě, co jsem se teda nikde nedohledala, ani neexistuje. Takže zase je to o něčem jiném. Samozřejmě se mluví všude, tak je potřeba se připravit, už nějakým způsobem jsou zde nějací zaměstnanci ministerstva, nemocnictví, kteří říkají, že by bylo dobře, že doporučují, že jo, další včeličku. Tady vidím, jak hodně poslušně lidi chodí na očkování proti chřipce, věří tomu, že jsou hned druhý den vlastně ochráněni a to, že probíhá nějaká imunizační doba, tak to si taky většina lidí ani tady nezjišťuje. Ale o tom nechci mluvit. Jde o to, že se nějakým způsobem stále právě v těch zdravotnických zařízeních dbá v uvozovkách na to, aby to vypadalo, že není normální doba, že prostě je potřeba už, vypadá to, že už je potřeba žít stále s těma náhubkama a tak dále. Opravdu to připadá, jako kdyby se stále bylo připraveno nějaká ta eventuální restrikce navíc zase aplikovat, protože když jsme se vlastně úplně, nebo když nenechali jaksi úplně se vrátit jako dřív, dejme tomu do normálna, tak je to samozřejmě jednodušší potom něco aplikovat. Udržují se lidi v určitém strachu a je to pravda. Je spousta lidí, kteří mi píše, že to pravda není a tak dále, ale pravda to je, protože já chodím mezi lidi, poslouchám, co si povídají, s mnohými si povídám a oni mají stále takovou tu, jakoby, takový ten vykřičník, jako koukají, co se děje a okamžitě mají strach, ano. Takže je to udržování strachu u lidí. Samozřejmě se toho spousta nakoupilo, že jo, takže je to potřeba nějakým způsobem i udat nebo nějakým způsobem vlastně zdůvodnit, proč se to možná nakoupilo a že je to potřeba dávat.
ale mě toto opravdu velice vadí. Já chápu, že někdo říká, že je to dobře, že jsou chřipky, tak ať se to nosí, ale dobře, tak jestliže někdo se cítí, že je nastydlý, a tak ať si to dá a ať si myslí, že tedy chrání ty ostatní, že? Tím, že teda nebude, když by, nedej bože, třeba zakašlal a nestihnul si dát třeba tu ruku před pusu, takže by měl tedy tu roušku, kde by třeba nějakým tím způsobem ty kapenky jakoby nelítaly. Ano, ale já furt nevidím důvod, proč já, která se cítím zdravě, bych se měla dusit, opravdu. A další věc, kterou chci říct, je ta, že tady v Itálii neustále čteme všude možně a dozvídáme se stále o těch náhlých nevolnostech u mladých lidí, speciálně u mladých lidí. Stále to pokračuje a je to opravdu velmi početný jev. To není, že jako kdysi řeknu před rokem 2019, jednou za čas se stalo, že najednou jsme slyšeli, že něco se někde náhle stálo, často se tam objevily nějaké i komplikace, o kterých se nezvědělo, ale tady se už ví, že jsou lidi naprosto zdraví, speciálně sportující lidé, kteří často i podstupují lékařské kontroly preventivní, jelikož jsou to třeba lidé, kteří sportují i v nějakém klubu. Takže zase je tady už i taková ta doba, kdy ale naproti tomu třeba i minulému roku mnoho lidí otevírá oči. Ano, otevírá oči, valí je hlavně jakoby se strachem, protože opravdu se mi spousta lidí tento týden, speciálně tento týden, mluvila jsem opravdu se hodně lidma a mluvili jsme o tom i u té nemocnice, že jo, u toho zařízení, že jo, v čekárně a tak dále. A mnoho lidí má obavy, protože vidí, že to asi není jen tak. A mají strach a ptají se čím dál tím víc doktorů, co mám dělat. Mám nějakým způsobem, nebo je možný nějakým způsobem si udělat nějaká prevence, aby jsem se jakoby pročistil, protože od té doby se mi děje toto, nespím, bolesti hlavy, stuhlé nohy. No a pak přijdou ti samozřejmě, kteří se často vidí i v některých pořadech i televizních, už tady v Itálii, mála pořadech, ale už se i vidí. Ti, kteří opravdu na základě magického séra ochrnuli nebo mají opravdu i jiné vážné problémy, říkám, jako je to na zamyšlení. A říkám také, že do té doby, dokavat si člověk může vybrat, tak to je důležité, aby tato doba aspoň, když už nic jiného, pokračovala a aby opět nebylo nic nuceno, protože to je potom šílenství, které nastalo tady v Itálii a mnozí žijí ve strachu, protože samozřejmě to okolo sebe vidí a všichni to okolo sebe vidí. Tady to všichni okolo sebe vidí. Takže mnoho lidí již promluvilo, i ti, kteří se styděli, protože mnoho lidí mi řeklo, že se stydělo, že nechtěli přiznat, jako že by se mohli třeba splíct, nebo že by prostě udělali něco špatného a tak dále. Snažím se mluvit nějakým způsobem trošku diplomatickým, aby to nevypadalo, že chci proti někomu nějak tvrdě zasahovat, to nechci, ale je potřeba, si myslím, aby si lidi opravdu otevřeli oči a nejenom v tomto odvětví nebo co se týče tohoto tématu, ale aby opravdu ty osobní svobody nedávaly jen tak na trh, jakože nám se nechce, no a co nás se to netýká, a co bychom se tím zabývali, a oni jsou odborníci, oni budou vědět lépe, že jo, ale zase se dostáváme dál. Kdo je odborník, jaký je odborník a ve vládách,
často odborníci, kteří sedí na odborných místech, nejsou. Ano, to jsme viděli, toho jsme i v České republice momentálně svědky úplně všichni, ale my jsme v jejich rukou a je potřeba opravdu nebýt laxní a nenechávat si sahat na ty osobní svobody a jak říkám, v tom zdravotnictví to je opravdu velký průšvih. Ještě se jednou vrátím k tomu zdravotnictví. Takže co jsem se dozvěděla na diabetologii? Tak jeden člověk v České republice, kterého znám, má diabetes, má léky, nepíchá si a chodí v rámci preventivní kontroly každých čtvrt roku na kontrolu, takže každé čtvrtletí kontrola, to znamená odběry krve, kontrola, paní doktorka ho vyšetří dokonce, podívá se mi i na nohy a jednou za rok mu předepíše lékařské vyšetření u očního a dostal úplně na začátku, když se potvrdila diagnóza, i nějaké vlastně další vyšetření. No a teď řeknu já v Itálii, prakticky, když se mi potvrdila potom covidovým apartheidu, kdy jsme byli zavřený, diagnóza, dostala jsem léky a nebyla jsem poslaná nikam. Na kontrolu jsem šla někde po roce a zase mi neposlali nikam. Sama jsem si vyžádala teda oční vyšetření s tím, že jsem mému lékaři řekla, že hůř vidím. Prostě, aby jsem se dostala na to vyšetření. Ano, takže tam mě kontrolovali vlastně, jestli mám nějaké dioptrie a tak dále. Tam jsem jim řekla, jako, že mám diabetes, tak mi udělali i to vyšetření, jako, že mě rozkapali ty oči a měřili ten oční tlak a tak dále. Dále jsem chtěla jít teda na další kontrolu, takže tam jsem dostala, jakoby, že tady za rok a půl možná, ale to už uběhlo spousta času, skoro 7-8 měsíců u předešlé kontroly a tak mě dali rok a půl, čekací dobu rok a půl. No a tam jsem se právě dostala za 8 měsíců do té jiné nemocnice, stále těch 65 kilometrů od mého bydliště. A tam jsem teda byla vyšetřena, tam jsem dostala nějaké další vyšetření, tam se mě tedy ptali na to, jestli jsem teda byla u toho očního, ale s tím, že teda momentálně jsou doby preventivní kontroly po 2 letech a oči po 3 letech. Takže tím to chci říci, že bohužel, aby jsme si nenechali v tom to, že by třeba bylo potřeba nějakým způsobem už upravovat i tu léčbu nebo dát pryč během těch 2 let další prášek, už místo 3 mám 2, takže to zase vidím jako udržování pacientů a tak dále. Takže to chci říci jenom proto, že kdo má peníze, zaplatí si, k doktorovi jde zítra, maximálně pozítří a když to hodně blbě dopadne, tak za týden. Jestliže budete odkázáni na zdravotnické služby, na které máte nárok, ale nebudete si platit, budete čekat na ty, které máte zadarmo, protože spousta lidí si to nemůže zaplatit, tak jak vidíte, je v tom hodně velký rozdíl. Takže tady to říkám kvůli tomu, že pozor, jak to funguje na takovém pomyslném západě a jak to směřuje v České republice. Už nebudeme mluvit o tom, že chybí léky v České republice. S tím, že by chyběly léky v Itálii, tak s tím jsem se ještě tedy nesetkala. No a pak tady máme další fenomén, co se týče nelegální migrace. Jako opravdu do nebe volající je, co si dovolují neziskovkáři, speciálně nemečtí neziskovkáři, kteří vždy byli nejvíce zastoupeni mezi těmi, kteří zde na Středozemním moři křižovali.
No a mám tady článek z Il Giornale z 25. října, tady před dvěma dněma. Je tady titulek Město bez moře, ale s bezpečným přístavem. Nejnovější německé šílenství platit nevládním organizacím. Magistrát města Göttingen je připraven sponzorovat loď Ocean Viking SOS Mediterrane, definuje se jako bezpečné útočiště. Nemá moře a financuje ty, kteří migranty do Itálie vozí, takže to byl další podtitulek. Napsala to Francesca Galici a jak už jsem řekla, Il Giornale. Město bez moře, ale s bezpečným přístavem. Nejnovější německé šílenství platit nevládním organizacím. Spolkový sněm minulý čtvrtek jednal o financování nevládních organizací po kontroverzi vzniklé v souvislosti s příděly, které rozhodl pro lodě operující ve Středozemním moři. Pravicové středové strany včetně umírněných vyjádřili pochybnosti o možnosti Německa financovat organizace, které svou prací obtěžují zemi, tedy Itálii, nucenou převzít odpovědnost i za tyto migranty. Zdá se však, že vládní semaforová koalice pokračuje a ignoruje alarmy, které upozorňují, že tímto způsobem hrozí narušení diplomatických vztahů. Itálie již této otázce zvedla svůj hlas proti Německu vzhledem k již uskutečněným výplatám ve výši více než 1,5 milionu eur. Ale zatímco se veřejné mínění soustředí na spolkový sněm, v Německu existují i jiné institucionální systémy, které se snaží nabídnout své financování nevládním organizacím. Financování 73 tisíc eur, hypotéza nových finančních prostředků pro neziskové organizace ze Švýcarska, to je další podtitulek. Zdá se, že německé obce jsou v podpoře nevládních organizací obzvláště aktivní. Konstance, Greifswald, Osnabrück, Kolín nad Rýnem a Bochum jsou lídry systému, který přiděluje část prostředků přítomných v obecních pokladnách na podporu nevládních organizací, ale brzy se k ním připojí i magistrát Göttingen v Dolním Sasku. Také zásah této instituce se zdá být a proti ostatním nastaven jinak, protože z Göttingenu se mluví o sponzoringu nevládní organizace SOS Mediterrane a zejména lodi Ocean Viking. SOS Mediterrane v současné době není součástí skupiny organizací, které byly vybrány německou vládou a parlamentem k financování, ale mohly by obdržet částku pravděpodobně velkou od magistrátu Göttingen, který chce dostát své pověsti trezoru, tedy útočiště, přestože je od moře vzdáleno více než 250 kilometrů, tak to vysvětlují německé zdroje. Bezpečné útočiště, které financuje nevládní organizaci, která migranty vezme jinam, přesněji v Itálii, do Itálie. Mohla by udělat něco víc a konkrétněji financovat loď a zajistit, aby migranti na palubě pouze projížděli, zařídit převoz do Německa, nabídnout jim ubytování na jejich území. Mohlo by se také financovat Ocean Viking a platit za jejich plavidlo do Německa po intervencích ve Středozemním moři a po přistání v Hamburku je převést do Saska. Bylo by to ale v rozporu s politikou německé vlády, která se rozhodla uzavřít hranice. Je tedy snadné předstírat, že jste na dobré straně, nějakým způsobem si vyčistit svědomí tím, že otevřete peněženku, ale přenesete břemena na jiné obce, italské, které jsou již přetížené.
V tuto chvíli nebyly poskytnuté žádné údaje o výši financování, které Göttingen hodlá poskytnout, ale s ohledem na náklady deklarované těmito loděmi na jednu misi, rovněž s ohledem na tonáž lodi Ocean Viking, která je jednou z největších v současnosti. Na moři se dá předpokládat, že financování bude v řadu několika tisíc eur. Německý magistrát dále hovoří o sponzorství, takže se předpokládá, že jeho podpora nebude na místě, ale že se bude časem prodlužovat a opakovat. No a kolikže máme těchto nových občanů v Itálii, kteří připluli po lodi přes moře nelegální cestou. Od ledna roku 2023 do dnešního rána 142 384. Takže, jak vidíte, není jich málo. Minulý rok za stejné období to bylo 82 152, a v roce 2021 53 189. Když se podívám na graf, tak prakticky skoro každý den, když není opravdu ošklivé počasí, tak přijíždí v řádek několika stovek. No a za tento měsíc říjen jich je 8606, což je oproti minulým měsícům každopádně zatím nejmíň, když nebudu počítat teda leden tohoto roku. No a co se týče sestavy, tak ta je stejná. Nejdříve Guinea, pak pobřeží Slonoviny, Tunisko, Egypt a tak dále.